Takže ahoj lidi, dneska bych měl v plánu si zahrát Roblox, hru jménem The Strongest Battlegrounds. Mí kamarádi to hrajou, tak bych to chtěl zkusit taky. Dám tomu like, i když jsem to ani nehrál. Activeness not alive. Ach jo, no dobře, jdeme na to. Zapínáme pásy. Jak se nám to nechce načíst. Jo, dobrý. A asi možná, když se kouknu na ty na ty postavy, co tady jsou, tak mě nejvíc zajímal ten Brutal Demon. No tam se hodně bojuje, tam nechci. Tady je Goku. Já ho zabiju. Pojď. Aha, to je figurina jenom. Ochu, to nějak nejde. Ej, co to je, kámo, ježíš? Dobrý. Figurina je. Pane. Jo, dobrý. Bum, do země. Chce beat down. Boom. Yo, ga. Spin the scar. Ketchup. Sauce. Jo, dal jsem mu home run. Dáme homer run. Home roof run je, když běží pro donuty. A nebo pro Krustyho burger. Jako já jsem se teďka zapletl do něčeho, kde mě teďka úplně svalili do stromu, jak když mě bolí břicho. Pane, uklidníme se. Michal, to je pro pojišťovnu. Aha. Nech mě. Dobrý, já jsem uhnul. Co dělá? Tak to je kontumační. Právě jsem ho zabil. Tak, pojď. Jo, ketchup. Je sosí. Jo, mám asi 1 kill. Hustý. Pán svítí strašně moc. Je osvětlený. Jo. Tak paní Homerova těla. Ježiš. Ne! Co mám udělat? Jo, ketchup. Jo, to je sosí. Kde je... Tak já jsem takový ten Franklin z GTAčka. Měl taky baseball. No dobrý, tak jsem osvětlený Ježíšem a jsem černý. Super. Jupi. Jo, ketchup. Je sosí. Tak. Pojď. Jo, já ho trefil. Ne. Dead by Daylight. Ten je hodně silný, když má 27 000 kilů. Cože? Hej, ale to je nějaký... Ale ten je všude Dead by Daylight, ne? Jsem viděl i na tom minulém serveru. A to nebyl stejný server. To nebyl stejný. Tak jestli není ten. Ne, vývojář to nemůže být, protože to musíme jmenovat jinak. Nech mě! Zase. A jsem černý. Zase. Znovu a znovu. Karibakov? Pane, vám se nenadčetl skin? Tak to uděláme takhle. Ne, co děláš? Hej. Je to. To je tam ten furt. To je Dead by Daylight. Sauce. Jo, jsem ho
popinknul jak komára. Komára somára. Já... Tak dobře, jsme na party nějaký, když tady koukám na ty tlakové vlny. Bum. Bum. Dělej! Ne, co děláš? Au. Ne. Au, au, au. Dobrý. Minecraft. Ne. To je fris. Friťák, zase jsem černý. Já se připaluju jak palačinka. Můžu vzít koš. A ono to šlo někde na vzít koš, myslím. Jo, mám koš. Já mám koš, ale neviditelný koš. Jo, já umím házet koše. Jo, ale oni jsou vždycky neviditelný, to je zajímavý. Taky házíme koše, košíčky, vanilkový, kakaový. Jau, pejskové sekoušo. Jo, a to je zase ta figurína. Dělej, bum, jo, gá, ne, bum, sakra, au. Teď zase tady ten, on si mi nedá pokoj, sakra. A já jemu taky ne, tak Jo, dávejte odběry, prosím. Kecám, prostě jestli se vám moje tvorba líbí, tak mi můžete dát odběr, ale jestli ne, tak na ten kanál asi vůbec nechoďte. Ale jako můžete dávat odběry, i když se vám to nelíbí. Ne, dobrý. A napište do komentářů Naruto. Jo. I change language. To je zase osvěťák. Jsem zase odsvěcený. Ne, kolikrát ještě budu černý? Zase palačinka přepálená. Pojď. Hezky. Tady má málo životů. Ale on je asi mrtvý. Já mám abilitku velkou. Něco pump it up. Počkej, já to zkusím, jo, asi. Heptik. Já jsem červený. Běžíme. Tornádo. Mně se to zase seká strašně. Co dělám? Jo. Úplně rozsekávám. Bum. Singo skrrra. Jo, dobře, tak oni mě nenechají. Jo, mám 2 kily asi. Dobrý, jsem tady. Já se kouknu, kolik mám kilů. Kde se mi to ukáže? Tady někde byla ta tabulka, ne? No. Hej, kde je tabulka? Nevím, kolik mám kilů. Tak mi napište do komentářů, ne Naruto, ale kolik jsem dal kilů, prosím. Počítejte si to. A asi čau. Hezký den. Čau. A dobrý čau.